vlastně zkompletovali celou naši rodinku, nebo stádo, harem teda. Na etologickém výzkumu tak ten dělám já, pak Adéla Boušková z Karlovy univerzity a Kateřina Dudová z Jihočeské univerzity. Já viděl divoké koně, běželi soumrakem. Já viděl divoké koně, běželi soumrakem. Vzduch těžký byl a divně voněl tabákem. Vzduch těžký byl a divně voněl tabákem. Běželi bez uzdy a sedla, krajinou řek a hor. Já viděl divoké koně,